Dobrý den. Dnes bych chtěl natočit takové krátké video, protože při výrobě těchto dvou klec jsem se setkal se situací, která může potkat třeba vás. Tak jako u většiny chovatelů je to tak, že když má nějakou tu místnost, tak se snaží tu místnost využít úplně do maxima. Určitě znáte, že někdo dělá klece nebo potřebuje klece na hloubku, do hloubky, aby tu klec zasunul někde. Tady u tohoto chovatele vznikl prostor mezi voliérou a stěnou, kde by mohl zasunout takovéto dvě klece. Ty klece by měly být na lorie a zadání bylo takto. Aby se šuplík dal vysouvat tady dopředu, ta stěna, z které strany se krmí, aby byla v této části, zadek, bok, tady tato strana z plexiskla. Bohužel při té výrobě mi vlastně došlo, že když tady dáme plexisklo, tak to umývání takhle z této strany bude velmi složité. No. Navíc co do uchycení bídel a tak dále, by byl to plexisklo tu dalo opravdu problém. Takže to, o čem jsem se s váma chtěl podělit, jak jsem tuto situaci vyřešil. To znamená, tady tento prostor, této kleci, jsem nechal volný. Ostatní stěny mám plné, do těchto stěn můžu držáky bídel umístit přímo do stěn. Tady můžu držák na bídlo uchytit do toho pletiva. To znamená, kdykoliv do té klece bude ten člověk vstoupit nebo uklízet té klece, tak se s ní vyjede, tady to krásně vyčistí a tady tato stěna bude takzvaně vyndávací. Tak se nevyndá, tak je tam zase zpátky. A tuto kleci by měly být lorie. A ty lorie, protože mají kašovitou stravu, tak ty kleci bývají tak hodně znečištěné. A chovatel nechtěl pletivo, ale plexisklo z té strany, aby šli na tu druhou voliéru. A tuto situaci jsem vyřešil takto, že vlastně i když tu mám pletivo, tak takhle do toho zasunu to plexisklo. Tím pádem ten vinec z té kaše zůstává na tom plexiskle. To plexisklo se velmi dobře očistí tak, že se dá do sprchy, osprchuje se horkou vodou, třeba na 2krát, není třeba nic leštit, držáky bídel mi tam krásně fungují, pokud potřebuju i to pletivo, vyčistit tak krásně sěrou vapkou. Do té klece samozřejmě, když se budu chtít dostat z této strany, tak i tady, já vám to ukážu třeba tady na té spodní, tam je to hodně vysoko, tady je zase vyndávací přední stěna, kde krásně můžu si ty bídla pověsit a to, co potřebuju k tomu chovu. A samozřejmě jsou tu i malá dvířka pro budku. Tady jsem to vyřešil tak, že vlastně se ta strana vyndá a zandá. Ale to, proč to video jsem chtěl natočit, to, co jsem vám chtěl ukázat, jak vyřešit tu stěnu, kde vlastně mám tu klec hluboko, i ta manipulace s těmi zvířaty a všechno je do hloubky, takže to stížené. Z té strany by to bylo fajn, ale z té strany už je trošku problém. Tak, aby tato strana byla, aby tam se dostalo světlo, z té strany nepotřebuju, ale mám tam to pletivo a můžu tam dát i ty držáky bídel. Prostě takový nápad. To není jedna klec, to jsou dvě klece. Jo. Jsou takhle na sebe jako posazené, aby to drželo. Jo, samozřejmě na kolečka, aby se dobře s něma manipulovalo. To je vše. Přeju hezký den. Zůstaňte nám věrní.